Můžem? Čau. Takže natočili jsme nějakých 15 dílů zhruba série Na potítku a dneska se Na potítku pomyslně odstnu já sám, protože jsem během těch 15 dílů řekl spoustu nesmyslů a přišel čas je opravit. Mimochodem děkuji tímto kolegům z Asociace středoškolských učitelů, kteří mě na některé mé omyly upozornili. Ponechám stranou to, že občas sklouzávám k obecné češtině a používám vyspávková slova, jako to moje nicméně a tak dál, s tím nic nenadělám, ale opravím aspoň ty faktické omily, které jsem provedl. Takže, v první řadě ve videu o Shakespeareovi jsem řekl, že Romeo a Julie se odehrává v nějakém italském městě. Ve skutečnosti se to samozřejmě ta hra odehrává ve Veroně. Zásadnější problém je, že jsem řekl, že král Richard III. Byl vlastně dobrý a spravedlivý král. No, on nebyl tak hrozný, jak ho líčí Shakespeare, ale na druhou stranu, podle zjištění současné historie, pravděpodobně nechal zavraždit své dva nedospělé synovce, což by asi dobrý a spravedlivý král neudělal. No a pak jsem taky řekl, že od smrti Shakespeara uplynulo 500 let. Uplynulo jich jenom 400. Ve videu o Romeovi a Julii, tam jsem taky udělal malý laps, protože jsem řekl, že ti Montekové se proplíží na ples Capuletů, ale prostě jim to projde. Ono jim to neprojde. Oni Capuletové zjistí, že tam jsou, ale starý Capulet nechce prolít krev ve vlastním domě, takže je nechá svobodně odejít. Jo, takže rozhodně jim to neprojde. A pak jsem pravděpodobně několikrát v tom videu spletl, kdo je Montek a kdo je Capulet. Tohle je moje specialita, já jsem si dodnes nezapamatoval, kdo je Montek a kdo je Capulet. Vždycky si musím říct ten verš, chceš-li přestanu být Capuletová, a až podle něj si dokážu odvodit, že Julie je Capuletová a Romeo je Montek. I za tohle se omlouvám. Ve videu o národním obrození jsem přece jenom trošku podcenil Koneáše. Já jsem řekl, že Jirásek ho dost pomluvil a byl k němu nespravedlivý. Opět do jisté míry to je pravda, ale já jsem řekl, že Koneáš pálil literaturu brakovou nebo pornografii. To je sice pravda, ale zapomněl jsem dodat, že Koneáš taky pálil knihy heretiků, což pro něj znamenalo i knihy protestantské, což nebylo pěkné. No a pak jsem ještě tvrdil, že Jungmann si vymyslel sám slova jako příroda nebo dech. To není pravda, on si je nevymyslel úplně sám, že by prostě si řekl slovo příroda. To zní pěkně. On ho převzal z ruštiny. Já neumím rusky, ale rusky to slovo zní něco jako příroda. Takže je to de facto skoro stejné jako v češtině. No a nejvíc těch chyb jsem nasekal v Erbenovi a v Havlíčku Borovském, takže evidentně moje videa mají sestupnou tendenci. Jej. Když jsem říkal, že ten umrlec ve svatební košili je něco jako zombie, samozřejmě pokud jste četli svatební košili, tak je vám jasné, že to není zombie. Zombie je takový oživlý kus masa, který se takhle blíží a je pomalý a tak dál. Správné označení pro umrlce ze svatební košile je revenant. Revenant je v tom bestiáři takový nějaký tvor, který je živému člověku vzhledově o dost bližší, než je zombí. Další velká chyba, řekl jsem, že ta dívka se provinila tím, že přivolala zpátky toho svého milence. To nebyl ten hlavní problém. Ona se především provinila tím, že se rouhala. Když při té své modlitbě na začátku té balady vlastně žádala panu Marii, ať jí buď vrátí toho milého, nebo ať jí zbaví života. Jo, konkrétně ona tam říká, milého s cizinami vrať, nebo můj život náhle zkrať. Jo, takže tohle byl ten hřích, to rouhání. Pak jsem řekl, že na tom hřbitově se ta dívka schová v kapli. Neschová se v kapli, schová se v márnici. Tuším, že Erben píše umrlčí komora, tím si teď nejsem jistý. No, vrba není květina, vrba je strom, ale na to jste asi přišli sami. A nejzásadnější nesmysl, který jsem řekl ve videu o Erbenovi, je ten, za to se velice stydím, že je to sbírka ohlasové poezie. Samozřejmě kytice nejsou ohlasy. Ohlasy, což jsou de facto nápodoby lidové poezie, psal především Čelakovský, ale před ním třeba i Mácha nebo Václav Hanka. Hanku znáte, ten společně s Lindou padělal ty rukopisy. Králové dvorský a Zelenohorský, o tom jste se učili. Jo. Takže Erben nepsal ohlasy, on pouze látkově, tematicky čerpal z lidových pověstí. No, a ve videu o Havlíčku Borovském
jsem jednak řekl, že Alexander Bach byl kancléř. Nebyl. Alexander Bach zastával spoustu politických funkcí, významných politických funkcí. Byl mimo jiné ministr spravedlnosti, ale na funkci kancléře to nikdy nedotáhl. Když jsem mluvil o papežské neomylnosti, tam jsem vás taky trošku mystifikoval. Ten seznam už je opravdu dlouhý, měl bych se nad sebou zamyslet. Protože já jsem řekl, že třeba papež Alexander porušil tady to dogma o papežské neomylnosti tím, že nechával zabíjet své nepřátele a že jeho děti žili v incestu a tak dál. To dogma o papežské neomylnosti fungovalo tak, že papežská neomylnost platila pouze takzvaně ex cathedra. To znamenalo, pokud ten papež něco oficiálně slavnostně vyhlásil, ať už nějaké dogma nebo někoho svatořečil. Ale neplatilo to, řekněme, v jeho soukromém životě. Takže pokud jste třeba četli Schulzův román nebo Torzo románové Kámen a bolest, tak víte, že třeba papež Sixtus IV. Nechal zavraždit florenského vládce Lorenza Medičejského. Ta vražda se naštěstí nepovedla, ale zemřel přitom Lorenzův bratr. Takže tohle papež udělal ve svém volném čase, udělal to víceméně potají prostřednictvím korespondence s rodem Pacciu. A takže tímhle to papežské dogma neporušil, to nebylo porušení papežské neomylnosti. A poslední věc, opět velice zásadní chyba, kterou jsem udělal, pokud si děláte poznámky, tak si to přepište. Řekl jsem tam, že tyrolské elegie, možná jsem to řekl i o ostatních brixenských skladbách, řekl jsem, že jsou to sbírky. A to je nesmysl. Samozřejmě to nejsou sbírky, jsou to básnické skladby. Ten rozdíl je očividný, já sám si ho musím evidentně znova prostudovat. Skladba je jenom jeden nějaký narrativ, zatímco sbírka se skládá z několika básní, které na sobě nejsou přímo závislé. Takže vidíte, že těch chyb jsem nasekal spoustu. Za těch 15 dílů uvidíme, jak na tom budu v dalších dílech. Každopádně bylo by pěkné, kdybyste třeba do komentářů občas napsali, pokud si všimnete nějaké chyby. Sám si pamatuju ze střední školy, že není větší slast, než opravit svého učitele.